Jo, ono to mizí rychle, takže bychom měli otvírat tohle. Tak pojď. Aspoň 3 pořádné walkouty z toho všeho. Nice, pojď. Na vás. Na vás, určitě super do SBCčka 8-8. Nice. Nice, to jsme potřebovali, takovéto hráče. Ještě k němu nějaké 8-5 nebo 6. Nice, ty vole, Rashford. Škoda, že ten možná jim měl nějakou hodnotu, ne? Pojďme na další. Tady je board, to můžeme zrovna přeskočit. Možná Mendy, kdyby to byl Mendy. Je to Beneder, k tomu Stones, Lem, no dobře. Zase jenom board, nám to nepadá. Doufám, že je to Thiago Silva, aspoň 8-5. To Filip, 8-4 se nám rozhodli padat prostě. 8-4 si nás začali oblibovat. Zase jenom board, to je málo. Ty vole, to je špatné. Nepadá, aspoň Depay 8-5, ale furt to málo. To je strašně špatné, ty vole, tady tyto... Tyjo, ten Lope, teda ten Felipe už mi padl po třetí. To je hrozný, ty vole. Z toho všeho mi padne jenom jeden walkout, jo. Jenom jeden walkout, teď ještě navíc 8 trojky. No, Nazmat Kante, pojď, ne, škoda. Škoda, škoda. Dobré nazmatení, Januzaj, 8-4. Aspoň něco. Čekaj, a Cavani k němu, jo, tak tenhle pack byl fair. Tenhle pack za těch 600 byl fair. A tak vypadá to, že se to vrací do starých kolejí. Jo, to vyjde, když koupím ještě 3 tyto a můžu otevřít pak ještě jeden ten. Oh, fuck. Tak toto je špatné, ty vole, toto fakt, tady si vybrat něco otvírat, to je tak akorát jako... No, ale to je špatný walkout, to není ten nejlepší. Ale aspoň je to 8-6, to se hodí. No nic, otevřeme 2 tyto, ať nám to vyjde přesně. Paráda. No jako já vím, že už si nemůžu moc stěžovat vzhledem k tomu, co všecko už mi padlo v téhle FIFA za ikony a tak. Ale jako přeci jenom za 2500 korun, co tady má hodnotu těch 12 000 FIFA pointů, bych čekal trošku něco lepšího. Než 2 walkouty z toho všeho. To je fakt málo. To je fakt málo. Malý prvotřídní balíček zlatých hráčů. Tady jsou 3 vzácní zlatí, tady je šance na něco dobrýho. Je tu board aspoň. Je SO, to je za Cerby, že jo? No tak ne, tak je to Bonucci, toho mám už, ale každopádně myslím si, že neobchodovatelného, tím pádem máme 8-5 do zásoby. Ou, Kante, pojď! Tak ne. Aspas, ty vole, to je dobrý. To je dobrý. To je very good. Aspas se hodí do toho SBCčka 86-kového. Ještě Bowen. Dobře, Jared Bowen je hodně v pohodě. Walkoutík, nice, Italie Verratti, ne, tak je to Immobile. To je fajn, ten se nám bude hodit určitě. Ještě Megalistr, ale zrovna v neobchodovatelném peku, to je škoda. To má do nějakého 83 plus zase, kde bude potřeba. Walkout, nice, pojď. Bruyne, ne, tak je to... Furt je to dobrý, ale ty mohl to být ještě Kevin De Bruyne. Ale untradel do Courtois je úplně super. Pojď ještě jeden walkout na závěr, co? Yes, yes, není to sice ten top walkout, druhý Immobile, ne? Ne, tak máme super combo Insigne Immobile. To je hodně dobrý, na 86 squad bude dobrý. Haha, nice. Balíček se vzácným hráčem 85+, o co, že je tam 85? O co? Tam je 85, já jsem s ním úplně, to je mi úplně jasný. Oh, Bonucci zase. Bonucci, toho jsem pikl z toho piku včera a dnes mi padl už zase. Tak pojď. Pojď. Oh, oh, ok, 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 ok. To bereme, to bereme. Toto bereme. Toto je hodně good. Toto je i hratelná karta, pojď mi. Pojď mi. Pojď mi, ještě pod ním nějaké super věci, pojď. Nice, tak tohle je hodně v pohodě, ještě ten Januzaj nám padl neobchodovatelný tady. Nice, Cavani další duplikáty. Ok, tady bude hodně duplikátů, které budu muset quicksellnout, ale i tak, 81 minimum, to je dobrý. Tady jsme na facecamu, abyste neviděli. Teď tam padla úplně úžasná ikona, nějaký úplně tuplovaně dobrý borec, to je úplně jasný. To vypadá, to znělo jako odstřikovače.
A teď je důležité, aby šel do klubu. Je v klubu, takže to není duplikát. A teď to pojďme zjistit, hoši. Pojďme to zjistit. Takže. A jdeme roztáčat hnedka první pokus, koleso šťastia. Otočte to. Kam pak se dojede? Nigérie. Takže bychom začali JJ Mokočou. A není tam Nigérie. Tak je to dobrý, nepekli jsme to hned na první pokus. To je vždycky pro mě pozitivní, protože už i to se mi stalo. Tak pojďme dál. Mexiko. Uvidíme. Není tam. Jako dneska si jsou na 99,9% jistý, že to nebude nic dobrého. Já jsem o tom přes... To nemůže být prostě. Nemůže být, abych já měl ještě takové štěstí. To je on, hoši, to je on, tam, on tam je. Ten Jara Litmanen tam je. Není, dobře. Španělsko. Ale není. 3, 2, 1, roztočte to jak v Beybladeu. Northern Ireland. Jirka nejlepší. Dobrý den, pane Jiří, jste to vy? Tak bych si vůbec, ale vůbec nestěžoval. Ale není. Škoda. Na Japonsko to neskončilo, skončili jsme ve Francii. Francezíš? To není. Pojedeme na dovolenou někam jinam. Kam pak pojedeme na dovolenou? Doufám, že ne do Česka, tyjo. To byla nic moc dovolená, jenom takhle doma. Anglie. To je ten nejhorší národnost. To je ta úplně nejhorší národnost. Úplně nesnáším, to nechci. Nebo nechci, tak může tam být něco super, ale jakože z Anglie nepadne nikdy nic super. Padl mi jednou vlastně, Rio Ferdinand. A určitě to... No, dobrý, není tam. Není tam, já už jsem tam čekal znova toho Linekra, že se mi vrátil jak boomerang. Ale tady je toho tolik ještě špatného, že vůbec se nevzrušuju. Ivory Coast. Drogba. Není tam. Ghana. To by celkem jako... To by ušlo. Není. Tak to je ten druhý. To je ten druhý chlapec, kterého jsme chtěli vidět. To je on, hoši, tam ten Nakata se na nás už směje, ten je jasný. O co? A tak ne. To Lothar Matthäus, že by? Ale jinak ten zbytek nic moc. Není tam. To je další super věc. Rumunsko je další super národnost, kterou fakt nechceš. A není. Nechci a nemám, to je hodně pozitivní, když něco nechci a nedostanu to. Zase napínavé, protože už nám tu zbývá jenom 2, 4, 6, 8, 10, 12 národností. Ale hoši, tam je ten Wales, tam bude ten Ian Rush, toho jsme ještě neměli letos. Argentina. Takže Argentina. Zkusme po pozicích, obránce. Nope. Záložník. Nope. A Crespo, pojď Crespo. Ne. To klidně bude ten Larsson, hoši. Bude ten Larsson. To si myslím, že teď už jedeme moc dlouho na to, aby jsme se netrefili, takže to je Larsson. To je tutovka, hoši. To je Švédsko, to je Larsson. Není. A zase ta Brazílie naše. Zase ta naše úžasná Brazílie, ale to tam, hoši, nemůže být. To mě neříkejte, to tam nemůže být, to ne. Ne, není tam. Ian Rush. Je tam Ian Rush, borci. Ten je tutový teď. Ne? Tak ne. Tady to už jsem to čekal, že už to muselo přijít a ono to nepřišlo. Tak kromě Kamerunu tu zbývá 7 národností, no tak pojď. Já už fakt nevím. Nizozemsko. Tak na toto jsem zvědavý. Na Nizozemsko jsem zvědavý, to je přesně zas ta národnost, kde ti může padnout 1000 věcí. Něco úplně skvělé a něco úplně otřesné, tak pojďme po pozicích. Obránce Nizozemsko. Nope. Záložník Nizozemsko. Nope. A útočník? Van Nistelrooy. Já čekal, že je to lepší. Já čekal, že to je aspoň trošku lepší. Ta karta mi nepřišla tak hrozná na první pohled, ale asi je. Oh, wow.